Je možný, že prostě ve Španělsku si ženete za 6 tisíc euro byt, to není ani 150 tisíc korun a v Praze stojí garáž milion. Za milion korun si prostě koupíte dům u moře. To je, jak je tohle možný? Tady pán něco nese, asi je to pořádku milovný člověk. To není možný, my jsme našli byt za 75 tisíc korun. Zkuste tohle sedat v Česku, to je úplně, to je neskutečný. Ahoj, tady Plešatý Hovado. Už dlouho vám slibuju, že natočím nějaký video o španělských nemovitostech, protože když jsem ve Španělsku byl, tak jsem často povídal o tom, že oproti třeba Česku a zvlášť proti Praze jsou tam ty ceny úplně, úplně za hubičku. Nás zaujalo během našeho cestování především po provincii Alicante na jihovýchodě Španělska několik měst a úplně ze všeho nejvíc to byla Santa Pola. Jo. Santa Pola je uh, přesně to město, kde chcete být. Je tam nákupní centrum, make uh, Burger King, milion kaváren, přístav, pláže a jezdí tam uh, trajekt na Tabarku. No a ty ceny, třeba oproti Benidormu, kterýmu se dneska moc věnovat ani nebudu, protože je poměrně drahý, uh, tak ty ceny v Santa Pola jsou plně úžasné. A přitom jste 15 minut od letiště v Alicante. Odkud v sezónu uh, lítají lety dokonce do Česka? Pojďme se na to podívat. Uh, tak, já si tady uh, zadám, že teda chceme Viviendas, Santa Pola uh, v provinci Alicante, dám Buscar, to je v překladu hledat, Ordenar uh, dám Mas Baratos, což je nejlevnější. Hele, a tady tenhle ten byt znám, ten už klesl od té doby, ale pojďme se podívat na něco, co je opravdu použitelný. Jo? Pojďme, pojďme přestat řešit sklepní prostory. Takže třeba tady máme Piso en uh, Felipe de Segundo, Uh, Centro Santa Pola za 32 500. Kolik je 32 500? To není ani 3 čtvrtě milionu. V Česku za 3 čtvrtě milionu koupíte co garáž. Když si ten byt rozklikneme, tak já už tuším, co tam bude. Tam bude pravděpodobně chybět výtah. Jo, podíváme se na to. Syn, uh, a sensor, to znamená bez výtahu. Uh, Santa Pola je jedno z těch měst, kde je skutečně uh, spousta bytů a domů uh, bez výtahu, a proto ty ceny jsou, jsou hodně levné. Uh, Prodává se teda byt na Santa Pola v severní zóně, obsahuje tři místnosti, jednu, jednu koupelnu, jeden salon, jeden obývák, kuchyň a galeria, sakra, teď nevím, co je galeria, teď budu za blbce, to nevadí, vy už jste zvyklí, paradeformar, to znamená, že je to určené k, k, k tomu, k, k rekonstrukci. Uh, tak, má to balkon a je to z roku 1970, takže přes 50 let starý barák. Problém tady u toho je, že je kousek od téhle ulice Karer uh, Tajbíďa. Carrer Tajbíďa, uh, to je potřeba, uh, možná je to i u nás, ale uh, uh, teďka budu mluvit do Španělsku prostě ve Španělsku je spousta zón, které jsou prostě peligroso, které jsou nebezpečné, nebo prostě jsou z nějakého důvodu levný. Jo? To jsou prostě nějaká zóna malá, špatná zóna. Takže je potřeba, než vyrazíte koupit vysněný dům za necelý milion korun do Španělska, tak je potřeba nejdřív si zjistit, jestli ta vaše vysněná nemovitost není právě v nějaké takové zóně. My jsme se byli ze srandy podívat právě na něco podobného, na, na, nějaký podobný byt právě a, a, bylo to taky kousek tady od téhle karer a paní Vrálice se na nás kouká říká, jako, tohle rozhodně není pro vás, tohle je zóna, kde bydlí určitá vyloučená skupina, kterou máme i u nás a já to nechci jmenovat, abych nebyl v nalivosti sociálních sítí. Ale rozumíme si. Já ještě pro vás udělám jednu věc. Pojďme se podívat na Street View. Karer, tady Santa Pola, Španělsko. Tak na rozdíl třeba od Německa a Rakouska, tak Španělsko má funkční Street View, já jsem za to hrozně rád. Pojďme se na to podívat. A tady vlastně je vlastně ta kádě Felipe de Segundo, jestli to vyslovuju správně, takže tady je přímo někde se nachází ten, ten byt, respektive ten bytový dům. No a když se podíváte, tak tady je taková parta lidí, a to bylo hrozně zvláštní. Jo? My jsme se byli podívat uh, přímo uh, na, na tohle místo, konkrétně na tenhle dům, který vůbec nevypadá špatně, ani ty interiéry jsou dost tak hrozný. A když jsme nám přijeli, tak jsme viděli přesně v téhlete, uh, v tomhle rozestavění prostě tu rodinku tam takhle vysedávat. Takže nám bylo jasný, jak se věci mají. Ono, Když se podíváte, tak myslím, že je vidět víc členů té rodiny, Tady pán něco nese, asi je to pořádku milovný člověk. Takže všichni chápou, kam mířím a jak to, jak to je. E, pojďme se vrátit na idealistu a pojďme dál. E, takže tady se nám už pomalu načítají fotky. Hele, tady je krásná fotka Palem. E, pojďme se v první řadě teda podívat, kde. Uh, kde to je. Ono, ta poloha je vždycky nějak přibližná. Je to z toho důvodu, aby lidi neobcházeli samozřejmě ty realitky, uh, nebo uh, oni teda udávají, že je to z, toho, že je to z důvodu soukromí, aby, aby uh, lidi přesně neviděli, kde se co prodává. Já si myslím, že je to proto, aby člověk nekontaktoval přímo majitele. Ale uh, takže... Tohle mi nemuselo být asi úplně v nějaké nebezpečné čtvrti. Kádě Major. A Kadě Major není úplně, úplně zlá, to znám. A tady se teda píše, tady je super, že si to můžete přeložit, jo. dokonce je tady polština, češtinu, to teda nevidím, ale to nevadí, tak si dáme aspoň angličtinu, protože to je rozumí většina z vás. Velký domov, byt, lokalizovaný na kasku Urbano. Má dvě ložnice, obývák s přístupem na velkou terasu, která má oproti zhruba 20 metrů, oddělenou kuchyň a koupelnu. je, to, je to situováno na nejvyšším patře, bez výtahu, jo. Takže tady zase, ačkoliv to třeba není úplně špatná čtvrť, a, tak a, jo, tady, jo, to bude, to bude v pohodě. Tak tady je prostě problém v tom, že je to bez výtahu. Takže pokud vám prostě nevadí chodit po schodech, kupte si nemovitost v Santa Pola, jo. Tady, takhle, ten byt asi není úplně, jako, ale kdyby se, Ježíši maria, ono, kdyby, kdyby ho dostal do ruky někdo šikovnej, Uh, tak uh, by to asi taky dopadlo. Dopadlo třeba jinak ve finále. Každopádně tady máte byt za 43 000 euro. Uh, je potřeba připočítat uh, zhruba 10 až 15 nebo 10 je dáň z nabití nemovitosti, nebo oni tomu říkají z převodu nemovitosti, tuším, plus nějaký poplatky, jako je notář a tak dále. Takže v celkem se dostanete na nějakých 15 z té ceny nemovitosti nad, ale co jsem jako takhle zkoušel, tak se mi vždycky podařilo na první dobrou 7 až 8% dát dolů. Takže když byste byli šikovní, tak si myslím, že byste samozřejmě podle lokality třeba 10% dali dolů, ale stejně připočítat k tomu teda potřeba nějaký, nějaký ty poplatky. Takže tohle máme Santa Polu a vidíme, že prostě na rozdíl od... Většiny českých měst se dá za milion něco sehnat. Respektive, pokud nejste nároční, za milion můžete bydlet. To se obávám, že v Česku se vám jenom tak nepoštěstí. Slyším, že v Česku. Já teďka nechci, aby znít. <laughs> Myslím, že nejlevnější je Karviná, nebo jako z takových těch jakoby větších měst. Tak, pojďme se podívat dál, tady už to vypadá docela pěkně, to je 58 tisíc, má to 75 metrů čtverečních, dvě, dvě ložnice nebo dvě, dvě místnosti a je to druhý patro, takže tam, i kdyby to nebyl výtah, tak druhý patro to zvládne i plešatý hovar. Ten byt jako nevypadá nějak extra krásně, ale ani to není žádná hrůza, docela koupelna. Byť není hezká, tak vypadá použitelně. Vždycky oni dávají fotky z těch střech, protože na tu střechu obvykle bývá přístup pro ty majitele těch, těch domů, tak abyste si udělali představu. Akorát někdy je to matoucí, protože vidíte výhled, který není z bytu, ale je z té střechy. Když se podíváme na mapu, tak jsme za 58 tisíc. Kde? Jsme 58 tisíc. 000 někde tady, to znamená, jste nějakých 15 minut pěšky od moře, si myslím, že není úplně zlý. Každopádně můžete bydlet a podíváme se, já si myslím, že to bylo opět bez výtahu. Pojďme se podívat, ale tam... Planta nepíšou. Kdyby tam výtah byl, tak napíšou. Co je zvláštní třeba na rozdíl od Česka, kde pokud vlastně má dojít k nějakým investicím v rámci nějakého združení, nebo společného vlastnictví. <laughs> Majitelů bytu, teď, teď, si, teď si nesmím, jak se to přesně jmenuje, napište mi do komentáře, to sv, co to přesně, prosím, je. Každopádně v Česku, pokud prostě se má investovat, tak buď to je vlastně našetřeno z fondu oprav, anebo, nebo si to, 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 to společenství vlastníků bytových jednotek, tak se to asi jmenuje, bere nějakou půjčku. Pozor, ve Španělsku je to jinak a to mě docela překvapilo a nemusím si prostě představit tu situaci, že bych byl postarší člověk třeba bez nějakých větších úspor, tak oni řeknou, hele, teď prostě jsme se rozhodli a odhlasovali jsme si to, že prostě v našem domě bude výtah a ten výtah prostě bude stát, já nevím, kolik může stát výtah, 1 až 2 miliony korun, 80 tisíc, bude tam 20 bytových jednotek, tak to máte 4 tisíce euro teď hned, jo, 4 tisíce, 8 tisíc, to samozřejmě záleží na tom, kolik je tam bytových jednotek a jak bude náročná instalace toho výtahu. Takže tohle je docela zajímavé, že prostě by to musíte zaplatit, jinak, jinak prostě máte smůlu. Ony vůbec španělský zákony jsou, jsou, zvláštní. Třeba na nové byty je DPH 10% a vlastně na převod nemovitosti nebo ta, ta tam taky 10%. Takže vždycky, když pořizujete nějakou nemovitost, tak se nevyhnete 10% výpalnému státu. Tak. Tak, čalet. Čalet, to je vlastně rodinný dům, nebo taková chata spíš. Podíváme se, co nám tady nabízí. Playa Lisa v Santa Pole za 59 tisíc, jedna ložnice je 60 metrů čtverečních. Pojďme se na to podívat. Je tady malá předzahrádka, je to taková řadovka. Mně se to moc nelíbí tady tyhle ty, ale pokud Jo, a tady vlastně nahoře, tady máte tady vidíte obývák. Tam je vlastně kuchyňský kout a nahoře vlastně se dostanete do uh, uh, ložnice. Jo, tady je vidět ložnice. Tady je taková malá koupelna, občas tam bývá balkon nad tím. Každopádně je tam teda Mně se tady ten ten styl úplně nelíbí, ale uh, je to něco na způsob rodinného, uh, rodinného, rodinného domu nebo řadovky. Je to taková, je to, je to poměrně typické, uh, typická uh, Typický koncept ve Španělsku, který prostě jsem, jsem výdal poměrně často. Jo, takže má dvě patra, 60 metrů, 155 užitních plochy, jedna ložnice, jedna koupelna. Píšu, že je to v docela dobrém stavu. Jo, 983 euro za metr čtvereční. To máte kolik? To máte něco přes 20, necelých 2, 22, 23 tisíc, jestli dobře, takhle rychle počítám. Za, za metr jako ta cena je úplně neuvěřitelná. A tady jste jako docela blízko, tady jste docela blízko pláže, jo. Ta Playa Lisa není, není, taková ta hlavní pláž, není to to hlavní centrum. Když se podíváte, tak vlastně tady jsou... Tady jsou, já nevím, jak se to řekne, soleniště, solný jezera, nebo prostě takový ty mělčiny na výrobu soli. Prostě. Jo, ale je to, jako takhle zase si to nepředstavujte jako nějaký hnusný prostředí, je to docela pěkný, má to, má to svoje kouzlo a, a tady jsme prostě za 60 tisíc v Santa Pole si koupíte takový domeček jednoduchý. A, zase tady Playa Lisa, Jo, to vypadá, to vypadá velice dobře, sakra, to se mi ani nechce věřit, že jsme na něco takového narazili. Tohle vypadá jako autentický výhled z toho bytu, ten byt nevypadá vůbec zlé, to bude tak desátý patro bez výtahu, je to 61 metrů čtverečních, 56 metrů užitné plochy, tři, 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 pokoje. Pozor, ty pokoje, když jsou takhle, ale ono je to zřejmé, že, že na 56 metrech třípokojový pokojový byt, prostě ty pokoje vypadají jako kajuty. Oni to občas mají velice dobře nafocený, ty realitky. A my jsme taky se byli podívat v centru Santa Poli, taky bylo něco za 56 tisíc, bylo to teda v té části spíš u přístavu, která se nám líbí víc, protože máme rádi ruch a já mám rád služby. Tak tam jsme, tam, tam, jsme narazili na takový byt, který byl tak malý, že vlastně ta nádržka k záchodu splachovací tak byla v, tom ve sprchovém koutu, aby se tam vůbec vešla. Ale tohle má i balkon. Jo, tak, tady takové to je. Jako ty pokojíčky budou malý. Tam byde dvaná. Ale já si myslím, že jako stačí a jako druhý domov úplná paráda. Hele, Tohle snad pošlu kamarádům, kteří se mě ptali na, na, na nějaký levný uh, byty poblíž moře, protože tohle se, mě, tohle se mě líbí. Když se podíváme dál, když se podíváme třeba uh, k nějaké vyšší částce uh, tady v Santa Pola, pojďme se podívat k 80 tisícům, což je na naše, když odečtu nějakou slevu, přičtu dáň a tak dál, uh, tak jsme zhruba na 2 milionech korun. Za 2 miliony korun v Česku něco pořídíte, pravda, ale tady jsme u moře. Pojďme se podívat za 75 tisíc, tam ten byt vypadá tak nějak, nějak hrozně vzdušně. Mi přišel, uh, možná se mi to zdá, ale vypadá i docela pěkně. Balkon, Jo, pořád se bavíme prostě o přímořském letovisku Santa Pola, 80 metrů čtverečních, třetí patro bez výtahu, zase 938. A tady podle toho se dá vyčíst, že je to opravdu poměrně blízko moře. Oni to někde píšou, je to z roku 1996. A podíváme se, jestli nepíšu, jak jsme daleko od moře. Playa de Levante, to východní pláž, že Levantar se je vlastně vstávat, tak jsme na i ta ranní show vlastně na Evropě, na Evropa FM, Evropa FM ve Španělsku mají taky ranní show, Levantar se i Cardenas. <laughs> takže jo, tohle je blízko, tohle je super, takže prostě pokud máte 2 miliony a zháníte něco na jihu, tak je, to, tak je to paráda. Já ještě možná řeknu, proč je Benidorm o tolik levní, o tolik dražší než třeba ta Santa Pola. Benidorm, uh, Altea a Vidiachojoza. To znamená, tady v těch třech městech je poměrně dost specifický mikroklima a je to tím, že z Alžíru tam proudí teplej vzduch přes středozemní moře a uh, zároveň je vlastně ta oblast chráněná uh, skalami, horami který vlastně obklopují tady, ta, tady ta, města. A tím pádem se tam vlastně kumuluje horký vzduch. Je zvláštní jedna věc, pokud jdete do Valencie a ukazuje vlastně předpověď počasí a dokonce i teploměr v autě, stejných 15 stupňů v Benidormu a ve Valencii, tak té Valencii vám pravděpodobně bude zima, bude třeba foukat nějaký chladnější vítr, nebude to, nebude to moc příjemný, a oproti tomu, oproti tomu v tom Benidormu prostě budete třeba v tričku nebo maximálně v mikině. Takže ne, nedá se spolehnout, nedá se spolehnout jenom na, na, ten údaj na teploměru nebo na předpověď počasí. Je, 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 tam hrozně důležitá ta pocitová teplota, která je v Benidormu vždycky, vždycky mnohem vyšší než, než, v okolí. Když jsme teda začali mluvit o Benidormu, pojďme se, pojďme se podívat na byty, v Benidormu. Benidorm má uh, tak jednu oblast, taková zóna malá, taková ne neoblíbená u místních. Ona uh, tam žije menšina, která třeba v Česku s ní nemáme až tolik zkušeností a, a není, není oblíbená, protože z doslechu se k nám dostávají informace. Dal bych to nerad hodnotil, tohle, tohle je prostě fakt, že, že tato skutečnost snižuje, snižuje ceny v Benidormu. Zadejme si, zadejme si tedy Benidorm. Tak, dáme si to do distrikto. A teď pozor, zadáme si, zadáme si ordinár má z od nejlevnějších a vlastně první, co nám vyjede, tak je e -studio, vlastně studio, je vlastně garzonka, dá se říct. Avenida de Portugal. Takže to je právě jedna z těch nejlevnějších lokalit v Benidormu. Tady máte 32 metrů čtverečních za 27,5 tisíce, což je jako paráda. Je to maličký. Jedna věc je, že je to poměrně daleko od moře, tak kilák a půl od moře. Jsou to, jsou to, vlastně věžáky, což můžeme vlastně znát i z toho výhledu, který, který, tady je, že to jsou vysoký domy. Já co se vlastně dívám na, na byty v Avenida de Portugal, tak vlastně vlastně mi přijde, že jsou poměrně v dobrém stavu, že ty, že ty paneláky uh, jsou, jsou, taky pěkný, mají hezký zázemí, mají výtahy, kolikrát mají bazén. Uh, zase uh, to, že mají bazén, a třeba portéra, uh, tak se často odráží, nebo často se vždycky odrazí uh, v těch měsíčních poplatcích. Jo? Takže vy můžete mít uh, poplatky uh, skutečně pár euro, uh, třeba 20, 30 euro, nebo můžete mít poplatky taky 100, 100, euro, pokud je tam prostě portér. Je samozřejmě víc, jo, tam jako ten horní strop asi není. Takže, když se podívám na další, tak předpokládám zase Pueblo, Levante, Benidorm, Avenida Portugal, jo, Avenida de Francia, de Portugal. Vidíte, že ty byty nejsou ošklivý, jo, mně to prostě nepřijde, že by byly nějak jako odpuzující, přesto ty ceny v té oblasti jsou, jsou hodně nízký. Uh, jo, takže to jsou takovýhle věžáky. Není to nějak extra hezký bydlení. Na druhou stranu bydlíte uh, ve městě, který má jedno z nejlepších, nejpříjemnějších klima uh, v celé kontinentální Evropě. Takže zase jsme studio 32 m čtverečních za 44,5 tisíce. Uh, pokud, uh, takže to jsou, to jsou ty nejlevnější byty v tom Benidormu, a to ještě dražší. Via Chojoza, uh, je na tom podobně, je o něco levnější než Benidorm, ale zase je to oblast, kde ty domy hrozně často nemají výtahy. Jo. Pojďme se ještě podívat na drahý, dáme si na, na dražší, dražší byty v Benidormu. Takže dáme si tady třeba dáme si aha, podle čeho to dáme dáme to podle relevance. Tak. Tak, já bych tady asi s dovolením použil mapu. A podíváme se, na Madrid nás nezajímá, pojďme se podívat na Benidorm. My jsme vlastně bydleli, uh, ty tři měsíce, co jsme pobývali v Benidormu, tak jsme byli na Playa de Levante. Je příjemný místo. Uh, my jsme tady asi teda zadali filtry a zadali jsme do 100 tisíc. Což je zajímavé, že když se podíváte, tak vlastně na Playa Levante do 100 tisíc nic nesežnete. Nejdál třetí linie. Uh, takže to za 2,5 milionu tady máte 34 metrů čtverečních v šestým patře, ale tu bude s výtahem, jo, kon, a senzor. A, a součástí toho domu je, je, pisina, je tam, a, je tam bazén. Takže a, to je obrovský rozdíl třeba oproti Santa Pole, jo, kde, kde, za 100 000 jste králové, tak tady v Benidormu máte 34 metrů čtverečních a, poměrně daleko od moře. Já ten filtr dám pryč, dáme filtr, ať nejsme za úplně mimo realitu, dáme ho třeba na 300 tisíc, což je nějakých 7,5 milionů korun. A když se na to podíváme, tak tady už se nám to pěkně rozářilo a vidíme, že je tady spousta, spousta, spousta teček na Avenida Madrid. A to je, to je vlastně tam, jak jsme vydali my. Tady, když se podíváme, tak za 200 tisíc je to nějaká druhá linie, je tam už výhled na moře, to už, je, to už je poměrně pěkný, poměrně slušný, 60 metrů a je tam jedna ložnice. Jo. Pozor, Uh, oni uvádí uh, jedna app, ab, jedna abitation, uh, je to teda jedna ložnice, plus tam bude ještě salon pravděpodobně, jo, jestli se nepletu, protože na 80 metrech uh, by asi jedna ložnice byla málo. Monito a tak dále, bude nás z pěkné výhrady, salon, ano, jasně, salon, pomlčka, jídelna. Jo, tady to je vlastně pěkně vidět. Takže já bych šel zase prý z Benidormu, protože ano, to je město, který není třeba úplně hezký. Zase na druhou stranu je to živý město, je to rušný město. Pokud, pokud vlastně byste měli nemovitost z Benidormu, tak je zase pro vás super. Pokud byste chtěli pronajmat, tak tam je vlastně milion ročně se tam otočí Britu, aspoň teda před Brexitem, se tam otočilo tolik Britů ročně a pozor, vy potřebujete vlastně číslo, vy potřebujete numero, kde de turismo, nebo de turistico, jedno, jedno z nich je uh, osobní auto, druhý je turismus, tak teď nechci být za blba, ale potřebujete prostě nějaký číslo, abyste mohli pronajmat a tuším, že to trvá rok nebo několik měsíců, než vám ho vlastně uh, místní vláda nebo místní samozpráva přidělí. Uh, a pozor, jako oni jsou docela hustý, jako já znám případy z doslechu, že uh, prostě Tady tyhle ta, ta, ta špína úřednická zaklepe, na byt a ptá se lidí, kteří jsou tam ubytovaní, jestli kým to patří, jestli jsou to kamarádi, jestli kolik platili a tak dále. Takže na tohle bacha určitě se, no, k tomu se nebudu vyjadřovat nebo se rozčilím. Takže úředníci no, ve Španělsku vždycky mají tak nějak velký, velkou, velký pravomoce, lidi se jich bojí hrozná zem. Tak, pojďme se, pojďme se podívat ještě na vidu. Jo, to se čte vidia chojosa, Vidia, jo. Tak. A tak, já bych teda zase s dovolením tam dal ten limit na těch 100 tisíc, Tak, koukneme se na to. A dáme si to seřadit od nejlevnějších. Tak. 40 000, 31 metrů čtverečních. Pojďme se podívat na něco, co už je použitelné. Ono takhle. E, Vidia Chodioza je docela pěkný městečko, když jste na tom správném místě. Oni tam mají vlastně starý rybářský domečky, natřený na různé barvy, to vlastně jdete, ta promenáda je moc pěkná, ale když se potom podíváte jakoby na ty byty v tom, v tom městě, tak ty ulice mi přijdou jako vyloženě odpudiví. Jo? tak pojďme se podívat Piso, 10 Ciutat de Castello, centru Urbáno, takže v centru. Uh, no to je hrozný byt. Hrozný byt, hrozný dům, uh, 50 tisíc, to znamená jsme milion 200, milion 000, 300, milion 000, 200 tisíc zhruba, uh, 83 metrů čtverečních, čtvrtý patro bez výtahu. Jo, a je to samozřejmě paradeformar, no, tady píšou Buen Estado, jo, to se podle mě zbláznili před tohle. Když jsem viděl tu kuchyň. No, hle, uh, tady tohle nevypadá až tak zlé, ale zase 55 tisíc, Jo, uh, já, si jenom, já uh, si jenom snažím ukázat, že ta Santa pole je výrazně levnější, že tady za 55 tisíc sice, jakoby teda, tohle vypadá docela pěkně, ano, ale je to jedna ložnice, 40 metrů, první patro. Uh, první patro může být docela problém, zvlášť s ohledem na okupádost, který vlastně jsou ve Španělsku často zmiňovaný problém, podívejte si to do YouTube, vědu vám, vědu vám, reportáži místních televizí o tom, že třeba lidi odjeli na další dovolenou a už se neměli kam vrátit, protože jim vlastně byt zabrali okupádos. Vy potom máte možnosti, jak se bránit soudně, protože jakmile ten okupant toho vašeho domu stráví víc než 48 hodin na té adrese a dokládají to třeba tím, že si na tu adresu objednají pizzu, aby měli důkaz, že tam byli, tak vlastně policie nemůže nic a vy se musíte obrátit na soud. Buď to čekáte trošku díl, nebo vlastně využijete možnosti civilní žaloby, ta je rychlejší, ale samozřejmě pro vás dražší. A pokud nejste banka nebo nevlastníte více nemovitostí, tak by se vám váš byt měl dostat zpátky do vašich rukou. Bohužel byly nedávno schváleny zákony, protože lidi se samozřejmě dostali, snažili dostat okupáro ze svých nebovitostí různými způsoby, ať už to bylo vypínání elektriky nebo vody, anebo nějaký jiný nátlak a objevilo se v trestním zákonníku španělského království, prostě paragraf, který, který říká, že za to můžete jít tuším až na rok do vězení. Strašný. Tak, další město, který je určitě zajímavý, je chichona. Jo. Chichona, píše se to jona, nebo xixona, podle toho, protože ono vždycky, to je taky zajímavý, že každá ta oblast ve Španělsku, nebo každá ne, ale většina, nebo spousta z těch oblastí, má svůj, svoje, já bych, takový dialekt, jo. A Všude po Španělsku vidíte dvojjazyčný název, takže třeba Baskicko, no tak to je obzvlášť, to je prostě oblast, která se chtěla dlouhodobě oddělit, že jo, určitě si pamatujete dřív na separatistickou organizaci ETA tak vlastně třeba San Sebastian je Donostia, jo. Málo kde jsou teda cedule jenom v ale je potřeba to vědět, že, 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 aby vás to nezmátlo, že jsou takovýhle až odlišné názvy. Někde je třeba rozdíl jenom v nějaké čárce, nebo, nebo, nebo v něčem, nebo se liší jedno, jedno písmeno, třeba Alicante, Alacant, jo, zase vlastně povol valenciánsky, je tam, jsou, jsou tam všude na, oba ty názvy, takže jak kdyby, já nevím, se prostě, já ja, není nic, ne, třeba Olomouc, by si říkala Olomouc a všude jste viděli Olomouc, lomeno Olomouc, jo. takže takže to, toho si všichni, když pojedete po Španělsku, že, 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 že uvidíte jakoby dvojí různých měst. A není to jenom v těch oblastech, jako je Katalánsko nebo, nebo Vaskicko, který mají silný vlastně snahy jo? separatistický snahy. Tak, pojďme se, pojďme se podívat na tu chichonu. Jo. jo, Chichona. Chichona je proslulá tím, že se tam vlastně je tam spousta čokoládoven. A, a, když kupujete vánoční cukroví, ten jejich nugárek, tomu říkají, já si nespomenu na ten, na ten španělský název, to jsou takové tabulky různé, on to není nugát, samozřejmě, jsou různé čokolády a, a, a různý sladké Uh, hmoty, <laughs> tak většinou pochází právě z chichony. Chichona na obrázkách vypadá dobře. Ale pojďme si dát od Más Barátos. Tady už vidíme, že jsme na 15 tisících. 15 tisíc, jo, tohle je jako fakt masakr, jo, ta chichona. Takže za 15 tisíc ten dům zvenku nevypadá tak hrozně. Vevnitř je to samozřejmě k rekonstrukci, jo. Kolik je 15 tisíc na naše, jo, to je nějakých 320, 350, 370, já nechci kecat. No, 370 tisíc, jo? Ale tady máte v pátém patře, samozřejmě bez výtahu, uh, 65 metrový byt a nestojí ani půl milionu, nestojí ani 400 tisíc. To, to je prostě neuvěřitelný. Jo, takže uh, jako ta chychona je, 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 je neuvěřitelně levná a já jsem v chychoně byl a podívejme se na to to město nevypadá moc vábně. Já se možná nedivím, že tady byt stojí stejně jako garáž v Praze. Tak tohle vypadá jako centrum města. tady má být úplně všechno, včetně supermarketu. Zároveň jsme 15 minut autem od moře, jsme kousek od Alicante, takže takhle papírově to dává smysl. Za 27 tisíc poměrně pěkný byt, ale to město je hrozně depresivní. Tak já myslím, že vidíte, proč je Chichona tak levné město. To město je prostě ohavný. Jo? Já se omlouvám, pokud mě teďka sleduje někdo v Chichoně, nebo k ní má nějaký vřelej vztah. Podle mě Chichona je prostě ohavnost. Nad ohavnost. Jo, pojďme se podívat tady za 22 000, 70 metrů čtvereční, dvě ložnice, jo, samozřejmě zase k rekonstrukci, byť ta kuchyň, která, jo, nevypadá to úplně děsivě, eee, a jste v tom za kolik? Jste v tom za 22 tisíc, to je na naše 550 tisíc, připočítejte nějaký poplatky minus levu, nejste v tom ani za 600 tisíc, jste ve druhým, jste, jste tím patře, jeden balkon, Uh, nepíšu, který je to patro. Jo, píšu, že byt je ve velice dobrém stavu, je situován do klidné zóny a tak dále. Ha, zajímavý. Takže Chichona. Takže pokud uh, mermomocí chcete někam uh, <laughs> do Španělska a máte málo peněz, a je vám jedno, kde budete, chcete to jenom jako přespání chichona, ale tam asi neseženete uh, turisty, kteří by vám uh, po dobu, kdy tam nebudete, zaplatili nějaký nebo pokryli nějaký náklady. Další věc je, že v chichoně už je poměrně zima, protože chichono vlastně uh, to už jedete do vnitrozemí, jedete do hor, tam už vám bude chladno. Tam už jako to, to, pokud v Santa Pola prostě ještě furt nějaký teplý větry od středozemního moře, a je tam, je tam teplej, byť ne tak teplo jako v Benidormu, tak v Chichoně už vám bude zima. Ale když jsme u té zimy, já vám ukážu Alkoj. Já jsem si byl podívat do Alkoje. Tohle město už vypadá docela pěkně. Je to takový pěkný historický město s takovým pěkným španělským nádechem. Někde jsem slyšel, že je to město, který má... Uh, úžasný, uh, úžasně čistý vzduch, snad jedno z, nejči, jedno z měst s nejčistším vzduchem ve Španělsku. Takže uh, tohle je Alkoj a Zvláštní je, že takhle pěkný město, oproti Chichoně teda, ale oproti Chichoně je pěkný jakýkoliv město, uh, tak Alkoj, ty byty. Uh, mimochodem Alkoj už je vyloženě v horách, jo. Uh, když se podíváme na Alkoj na Wikipedii, Uh, tak Alko je v nadmořské výšce 562 metrů, je obklopen vlastně horami, jo. Takže tam už vám bude opravdu zima, tam už jako to s nějakým jako teplým, pokud byste se chtěli jít ohřát na zimu, do Španělska, nebo na podzim, nebo brzo na jaře, tak Alkoji nedoporuču. Nicméně, pojďme si srovnat v Alkoji ceny nemovitostí. Hele, tři tisíce? To je nějaká sranda, ne? Pojďme se na to podívat, co to je. Tyjo, za 3000 euro byt v Alcoidy, to není ani 100 000. Pojďme si to dát do nějakého jiného jazyka. Takže je to apart, apartmán 45 metrů čtverečních na prodej s jednou ložnicí. Je ve městě BlaBla bla, 11 minut od autobusové zastávky, 8 minut od vlakové a tak dále, dala, tak dále, dala, tak dále. Dala. Hledám furt nějaký háček. No to je zvláštní. Bla, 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 V roce 1955. To není možný. To prostě není možný. To není možný. My jsme našli byt za 75 tisíc korun ve Španělsku, Zvláštní je, že tam nejsou fotky z interiéru. Tam bude nějaký problém. Pojďme dál. Za 6 tisíc, tady už máme i fotky interiéru. Je možný, že prostě ve Španělsku si ženete za 6 tisíc euro byt, to není ani 150 tisíc korun, a v Praze stojí garáž milion? Takže tady, pojďme si to zase do, do angličtiny, ať tomu rozumí všichni. Je tedy polsky si to dokonce, tak. Byt v Alkoji, v, Al v provinci Alicante, ideální pro páry. Dům má o 73 m čtverečních, je tam jedna místnost. Plus k tomu je tam ještě teda jeden obývák, společně s jídelnou, kuchyně a jedna toaleta. Je v přízemí, bez výtahu, což je nám víceméně jedno, že když je to v přízemí, supermarkety. A tak dál. Neuvěřitelný. Takže my jsme našli za 6 tisíc euro byt v Alkoji, v provincii Alicante. Zkuste tohle se v Česku, to je úplně to je neskutečný. Takže, jo, ty fotky jako fakt, jako, jo, nad tímhle fakt zapřemýšlím, až mi přijde výplata od YouTube za tohle video, tak si za to koupím byt. <laughs> Samozřejmě ty výplaty nejsou tak velký. <laughs> pojďme dál, pojďme, pojďme, na něco trošku normálnějšího, abyste viděli. Je docela ošklivý. Hele, 16 tisíc euro. Kolik je 16 tisíc euro? No tak to je 400 tisíc korun. A za 400 tisíc korun tady chybí fotky interiéru. To je vždycky hrozně podezřelý, jo, když chybí fotky interiéru. Ale pojďme se podívat dál. Hele, tohle vypadá, tato budova nevypadá úplně zlé. Tohle by chtělo nějakou menší rekonstrukci. Jo. Tady to vypadá úplně hezky. Ale Pořád se, jo, tady. Hm. To je otázka, jestli tam třeba musí ukázat elektrika nebo voda. Ale pořád jo, a tady dokonce je to bez poplatku a uh, de agencia. Takže to máte ještě levnější ve finále. Neuvěřitelný. Jo, neuvěřitelný. Tak, a na závěr si nechávám jedno město, které mě zaujalo z několika důvodů. Jmenuje se to Revěcha. Toda Věcha je zajímavá. Za prvé protože tam jsou levné byty a obvykle v těch domech je výtah. Za druhé, je to, a to teď teda není asi úplně populární, je to místo s velkou ruskou menšinou. Po Barceloně, která je milionkrát větší než Todé Věcha, žije právě v Tore Věše nejvíc Rusů v celém Španělsku. Jo. jídelní lístky jsou v ruštině a my tím vlastně, že Češi máme takovýhle přízvuk a třeba na ty románský země působíme jako rusové, bohužel teď teda musím říct, tak nám vždycky vnucovali lístek v Asbuce já neumím samozřejmě. Takže tam, když procházíte město, tak máte pocit, že jste v Karlových varech, takže tam mi to bylo blízký. V té době samozřejmě člověk neměl vůči Rusku takovou averzi jako teď. Takže to je věcha. A za druhý uh, jsou tam, je tam nádherný park. Jo? Ten park je asi kilometr, kilometr a půl od moře. A je úžasný, žijou tam prostě volně různý zvířata. Je to úžasný pro děti, jsou tam dětské hřiště v tom parku. Je to úžasná oddechová zóna, uh, plná zeleně. Uh, takže pojďme se podívat na no, to je věcha. A já jsem se ptal místních, jako a nacházel jsem třeba různé zóny a říkali, hele, tady jako nejsou vyloženě špatné zóny. Jo? Tak pojďme se podívat na tode Věcha, protože to je město, město velký zhruba jako Olomouc, zase máte tam všechno, máte tam, máte tam kavárny, mekáče, Burger Kingy, rozvoz jídla, je tam spousta nákupáků kolem města. Takže to je jako super v tom, že to o zázemí tam opravdu je a i pro lidi, kteří jsou zhýčkaný pražáci, ex-pražáci jako třeba já, tak uh, si tam asi nebudete stěžovat. Dáme to do to věcha. A dáme si to seřadit od těch nejlevnějších. Tak, jdeme na to, jdeme na to. Víte co? Já dám mapu, abyste měli trošku představu, dívejte se, to, to, jsou všechno nemovitosti do 100 000 euro, jo, to, co tady máme. Pokud jsme tam ten filtr dali, ne, tak nedali. Tak si ho tam dáme, ale ono se to moc nezní, protože to je je fakt levná. Jo, takže vidíte, že když jsme odfiltrovali dražší nemovitosti, že jich tam pořád spousta zůstala. Takže pojďme se podívat, je tam pozor, mně se třeba nelíbí tahle ta oblast, tady tahle stát, ta, ta, ta mě úplně nenadchlá. Uh, ale třeba jakoby kolem toho přístavu tady <coughs> jsou vlastně kavárny, uh, restaurace, tady je to moc příjemný, takže když se podíváme tady, snad to vypadá, že by snad mohla být i nějaká první linie za ty peníze, se mi ani nechce věřit. Uh, tak, ten dům nevypadá teda bohu jak hezky, jsme na 85 tisících a není to první linie, tak to jsme stoupli, šlápli trošku vedle. Pojďme dál, pojďme dál. Já mám třeba hrozně rád zónu kolem hotelu Madrid, což je tady. A tady právě, když se podíváte, tak je ten nádherný park. Jo? On je úžasný. Uh, jo, Takže když se podíváme, tak vlastně nejste až tak daleko od moře. Uh, bavíme se tady třeba, jsme nějakých 70 metrů od moře. Pojďme se podívat, co tady se nabízme. nabízí. Jsme vlastně kousek od toho úžasného parku. A za 75 tisíc dvě ložnice, takže 75 tisíc, to nejsou ani 2 miliony, jste na poměrně pěkném místě a tady je fakt vidět, že ten byt je jako v lepším stavu, než to, co jsme si zatím ukazovali, jo? že to není žádná hrůza, která by potřebovala okamžitou rekonstrukci. A je docela příjemné, příjemné čtvrti, je to druhý patro a tady je vlastně kon asensor. Já nevím, jestli to vychází z nějakých místních předpisů, nebo jestli je to prostě z místní zvyklost, ale prostě ve Vidia Chojoze, totálně nemáte šanci sehnat nějaký slušný uh, dům s výtahem, který Věcha, prakticky vždycky výtah. Vždycky výtah, vždycky to vyjecha. Tak, uh, pojďme dál, pojďme dál, pořád si pohybujeme v té zóně kolem hotelu Madrid, kterou, jak říkám, mám rád, protože tam je všechno. Tam máte vlastně ty pekárny, restaurace, kavárny, je to kousek k moři. Tady jsme zase na 85 tisících, což jsou uh, zhruba 2 miliony, ale tady už jako fakt vidíte, že za ty prachy dostáváte pěkný byt. Jo. Uh, když tady vlastně do filtru bych dal třeba jenom 60 tisíc, ať vidíme fakt to, tak stejně se nám to zaplaví. Jo. Tato Prostě má ty nemovitosti tak levný, že i když zadáme 60 tisíc a pohybujeme se pořád jakoby v blízkosti moře, tak pořád tady na nás vybíhají prostě uh, levné nemovitosti. Jo. Tak. Pojďme ještě udělat jednu takovou věc, co se mi hrozně líbí. Dibuchartu zónu. Nakresli si vlastní zónu. Takže já si nakreslím vlastní zónu Zadali jsme vlastně do těch 60 tisíc a dáme si listádo, takže teďka si dáme seznám a dáme to seřadit podle od toho nejlevnějšího. Takže tady vidíme, to je studio, pojďme si dát něco trošičku většího, kde už by třeba mohlo bydlet víc lidí, jedna On dáme si tady, takže tady máme, koukněte se na to, tady máte kousek od moře, to je bomba, to je prostě bomba. Uh, kousek od přístavu, uh, ten byt, jak říkám, no, ono v této devěchá, jako ne, že by to bylo nádherný a člověk by tam nutně hned potřeboval bydlet v tomhle stavu, ale nepotřebuje to nějakou šílenou rekonstrukci a jsme v tom prostě za milion. Za milion korun si prostě koupíte dům u moře. Jak je tohle možný? Jo, tohle je prostě bomba. Nenechte <kým> uh, si utéct naši nabídku a tak dál, píšou, tady píšou para deformár, což Píšu správně. Mnohem horší je, když napíšu, že to bude nestádo a pak se na to podíváte a vypadá to jak luník. Je to bez výtahu, to je docela zvláštní, ale je to zase druhý patro, což vás asi nemusí trápit. Pěkný, pěkný, pěkný. Jedna, dvě, dvě ložnice, jedna koupelna. Pojďme se podívat dál, tady zase za milion, jo? další byt za milion u moře. Jo? protože jsme vlastně nakreslili tu zónu jenom poblíž moře, nekreslili jsme nic, co by bylo dál než nějakých 600 metrů od moře. Výhled na moře to teda nemá, ale když se podíváte, tak to prostě není úplně jako špatná nemovitost. Jo, tady dokonce maluju, jak je to daleko, že je to teda 700 metrů pěšky od moře, 9 minut. Jo, takže abyste měli představu. Takže tady máte za milion pěkný byt, ten ani nevypadá, že by potřeboval nějakou šílenou rekonstrukci. Kousek od moře. A fakt jako v pěkný zóně. Jo, ta Reviecha. Není to luxusní letovisko. V jedné té části jsme třeba viděli se putulovat kočky, takový divoký, což se nám úplně nelíbilo, ale jako musím říct, že Torviecha jako není vyloženě špatné místo. Takže tak. Pojďme se podívat ještě na nějakou nemovitost. Pojďme se podívat. Hele tady s bazénem, jo. S bazénem. Ten interiér je docela pěkný, říkám docela, je tady malý balkónek, no, a v koliv, za kolik to je? 38 m2, to je malinký, jo, tak, pojďme dál, pojďme dál. Dos abitationes, dvě, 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 dvě ložnice, 58 m2, 1 200 000. Tady je potřeba asi nějaká rekonstrukce, koupelna. Stejně, jo, je to s klimatizační jednotkou, je vidět. Úžasný. Koukněte se ještě na tohle. Tady zase s bazénem. To vypadá možná, že to stejný dům jako předtím. Uh, <kly> Docela, docela v pěkném stavu, to se mi fakt líbí, jo. Eee... To vypadá fakt poměrně poměrně slušně, to je úplně neuvěřitelné. Když se podíváte na ceny za metr, tak jsme 1000 tisíc euro za metr čtvereční bytu, kousek od moře. Neuvěřitelný. A tenhle, ten, ta bytová jednotka eee, má teda eee, zahradu, bazén, klimatizaci, výtah, je to ve druhém patře. Byt má 45 metrů čtverečních, je tam koupelna, terasa a je v dobrém stavu, je orientovaná na jich. To já bych asi umřel, ale spousta lidí to vyhledává z nějakého důvodu. Neskutečný. Přátelé, Tímto bych asi zakončil veškerý videa o Španělsku, protože tohle jsem vám dlužil, já jsem hodně povídal o tom, že, že, natočím něco o španělských nemovitostech. Doufám, že vás to bavilo, samozřejmě si uvědomuji, jaká je aktuální situace ve světě, takže jsem nechtěl točit video, který by bylo nějak šílený, nebo bych zase by dělal ještě většího než jsem. Chtěl jsem natočit něco seriózního. Doufám, že nebudeme potřebovat druhý domovy nutně že budeme jenom chtít a že pokud si někdo bude chtít druhý domov koupit, tak to bude proto, že tam bude chtít trávit dovolenou a ne, že tam budeme muset utíkat. Uh, to je ode mě dneska všechno. Vidíte, že dneska za tolik nevtipkuju, ale třeba uh, jste se dozvěděli něco nového, což je taky občas potřeba. Uh, dejte mi vědět, jak se vám video líbilo, když budeme cestovat po světě, jestli mám uh, třeba pro vás udělat nějaký prohlídky různých bytů, jestli se zaměřit na nějaké nemovitosti, jestli spíš dražší, spíš levnější, to mě opravdu zajímá a budu moc rád, když mi dáte odběr všude tam, kde jsem. To bylo vaše dneska trochu vážnější plšatý hovado.